Musím si zkoumat, že? Tak dám si ještě jednu misi. Nějakou zábavnou. No a my se v oblasti dělali, tak jo, jdem tam. Ježišmarja, no. Lokalizovali jsme někdejší tajnou základnu oblast 51. Získání kontroly nad touto základnou by nám mohlo zajistit spoustu nesmírně důležitých informací. Tak jdem na to. Jsme všichni? Ještě se pořádně vybavíme, máme dost nábojů. M4. Jsou ve vrtulníku, než... No, cože? Kde jsou ve vrtulníku? Si třeba trhněte v pantoflí. UFO plantážník na něj. Kde je tam vrtulník? Letí tudy, jak jde do toho. A já to uložím. Uložit, ano, děkuji. A letíme na tu arénu. Na tu oblast, dobře. Nový rekrut k dispozici. Ahoj, rád tě vidím. Rick. Mám tě rovnou zkoumat, budeš nový sniper. Snipři se nám velmi hodí. Brnění, nová výzbroj, dostaneš výzbroj, chlapče. A dostaneš ostřelovací pušku tady. A pistoli do zásoby, dostaneš Glocka. Ne, FN57 tohle je Glock. To se mi líbí. Teď už letíme do USA, když dovolíte. A nový rekrut další, co by byl? Margaret, je černá. A dám jí trénovat, můžeme, dám jí trénovat na granátník. Jo, budeme mít nějaký těžký, jo, taky, to bude v pohodě. Stále raketomet. Zbroj, těžké zbraně. Raketomet bude druhotná zbraň, prvotní zbraň bude tato pičovinka. Až na záda raketu, moje děvče. Tak jo, to se mi líbí. A vyzkoumali jsme přístup do facilitace, používají dostupu ke vstupu do svých lodí teleportaci. Mají u sebe zařízení, které poblíž lodi otevře teleport. Jehož brána připomíná duhově zbarvenou bublinu. Jakmile teleport aktivují, přenese se veškerý obsah bubliny dovnitř UFO. Všechny naše jednotky jsou nyní tímto zařízením vybaveny, takže zmíněná teleportační bublina by se měla objevit vždy, když se k UFO přiblíží. Super. A principy cizáckého brnění, OK, spustíme výzkum. Já mám rád cizácká brnění. Sluší mi. Tak jo, sundáme, to je to plantážní, přeskočíme. Napadl nepřítel, zvítězili, během souboje jsme nestratili ani jeden, děkuji. Spad do vody. Jo. Budeme a v Americe, už tam budem. No a my se v oblasti Stalingrad, já si myslím... No, chci si pověřit. Objevili jsme polohu cizácké základna. Aha, cizácká základna. To musíme udělat my, OK, tak tam letíme. Sami potom. Ten vrtulník, co? Proč lítáme vrtulníkem? Proč nelítáme tryskáčema? Máme se pokusit o stíhání laboratorní lodě, jo, proč ne, třeba ji sundáte. Vrtulníkem přes Arktidu, ne. Pole. Zvítězili, ztratili jsme dva letouny, ale zvítězili jsme, dobrá. No a my se v oblasti Stockholm. Jeden z vojáků dokončil výcvik a je připraven vyrazit do boje. To byl Rick, že? Dobře, Riku, děkuji ti, Riku. Nový rekrut, ty jo, počítaj s tím, že tady všichni chcípeme, ne? Sebastian, co umíš, Sebastian? Budeš voják? A asi ti hochu hodím... Možná tě mám brokovnici, chlape. A dám ti do ruky, jestli dovolíš. Tak. Fakt jsou takový nicky, ten proti naší původní armádě, no už neříkej nikdy. Nikdy. Já to uložím ještě jednou předtím, než tam doletíme. Což bude někdy za 2 roky asi. To má dokončený výcvik. Vojáka, můžeme mu dát granátník a čím to prospěje? Házení, nosnost. A když bude medic,
umět uhýbat, no, ale jo, tak se nic neděje, že jo. Jo, tak už tam budem. Už tam budem. Už tam budem. Průzkumník, sundejte ho. To je fakt jako vrtulníkem do Ameriky, z Evropy, to je úžasný nápad. Super, fakt super. Co pokud tady zkoumáš lapečku? To jsme nečekali, že ho sundáme, že? Uletěl. Jsou tak protivní tyhle šmejdi. Jeden z našich vojáků dokončil svůj výcvik, je hotov, výborně. To byl cikán, černý medic. To je ta naše holčina, že jo? Granátnice. Tak jí dáme ještě medika, aby uměla běhat. Teď je všestranná holka. A jsme tam. Jsme v aréně 51. Samozřejmě v oblasti. Toto bude drsný, tady to vám slíbím, že to bude drsný. To bude speciální díl jenom o tomhle. To jsem se rozhodl teďka právě, protože to bude drsná mise. To vím, že je drsná mise, takže uložit hru. Paja dvaja. A pokračovat. Tak musíme se dostat sem. Nebude to těžký, ne, obráceně, bude to na lehký úkol, tak. Jsou tady totiž emzáci. To je samo o sobě velice drsné. Zapte ho. Je to svině nepřátelská, hnusná, on vydrží dost. Tak, máš všichni pistole, že jsme docela v pohodě před nima. Aha, tak ne, nejsme. Ale nikdy není škoda náboju, to si pamatuju. Co ti zdá? Šmejdi se fakt jen tak nedají, no. Už to už není taková prča. Ne, že by to někdy prča byla, ale to fakt není sranda. Není to hotovo, běžel. Byla to puška, co ho dostalo? A odkaď hlavně. Kud to šlo? Já jsem to neviděl. Hej, já jsem to neviděl, povězte mi to. Aha, to možná taky neviděl sám. Tak se stáhneme. No, tady je sráč. Čekám, až přijde blíž. Netrefil tě, to se ti zdálo. Naběhneme si a počkáme, až vyleze. On je za tou zobránou. Není. Chcípni! Nejseš. Nikdy nezraněn, velmi vážně, hádám. Tohle je hrozný, tohle dobývání, ale až se tam dostaneme, jak to bude v pohodě už. Dítě na to dostalo, toho už teďka neuzdravíme. Za pomocí medkitu. To už je trošku ztracené, ale já uzdravím Briana, protože já chci mít své vojáky kompletní. A jak je použít? Je to U? Není to U. Možná se útočí, ne? Neútočí se? Neútočí se. Jak je použít, Herkot? U, je to U. Se musím naučit, jak se používá medkit, ty vole. Tak běž blíž. Myslím, že to byl útok. Taky bys rád.
Akorát, že musím. Prdele, teď ne zrovna. Přesně teď ne. Přesně teď se mi to fakt nehodilo. Ne, protože tyto naše kluci mají silný zbroje, no, takže ono se to taky projeví, ale ty těch tady je. No nic, pokračujeme, já si to dám užít, protože toto se mi docela povedlo, až na toho jednoho skoro padlého. Já to dám užít paja dvaja. Zatím se mi to líbí. Tak. Musíte projít, víte? Musíte projít, víte? Musíte projít okolo, víte? S kým jsem se to zahodil zase? Schválně spočítáme. 1, 2, 3, 4, 5. Jenom 5? Se zdálo víc? To? No, to stačí, bohatě. Že už nepotkám moc tady. Jak jsem oni dozvěděl o ty základní, mi tak napadá vlastně. Tak jsem si měl vzít toho raketomičíka. To jsem udělal obrovskou chybu. Tady proti těm sráčům by se raketomet fakt dal využít. Já udělám ještě to, že si dám přebít. Všichni přebyto, jdeme dál. Co to nedělá? Co to trvalo? Je tu někdo? Jdeme dál. No fakt mi se který trnu hrůzou, protože to vůbec není prča. Jsme tu všichni, jdeme dál. Jsme tu vši, jsme tu vši. Tak, teď by měla přijít ta horší část. Musíme se dostat do skladu a sebrat tuhle věcičku. Půjdeme nejkratší možnou cestou a no, tak je to daleko jak svině, ty vole. Kudy to bude nejlepší? Tudy? Tudy, tudy, tudy. No ne, to bude dlouhý, jdeme tudy. Aha, nemůžu otvírat dveře, víc sám od sebe. Jsem zapomněl, že jsi vypatlaný. Posilovna, he. Přes ubikace. Trestný. Tak teďka, ne přes hangár, ne přes hangár. Musíme jít tudy. Ten granátomet by se tak hodil teďka, ty vole. Když mě udivuje, že jsme ještě nikoho nepotkali. Ne, že bych to nějakou si přál teďka moc, ale... Je to dobré. Ta chodba bude kritická, si myslím. Dobrý. Tak, budeme přímo, nebudeme zatáčet, to tam u kraje. Zase zrovna skurvená,
počkám, až přijde. Nebudeme si hrát na hrdiny. Já bych tam mohl hodit granát, teoreticky takový preventivní, ale já to přesně udělám. Já to taky přesně udělám. Jednoho primitivního granáda. Tak. Vem si do ruky pistoli, prosím. Pistoli si do ruky vem. To bylo hezký. To se mi povedlo. Zranilo ho to. A má nějakou hnusnou zbraň, hajzlo jeden. Chcípni. No a zranil všechny sráč jeden. Tak jo, safe. To je drsný. Jsme na to nejsme připraveni na ty jejich zbraně, to je ono. No, tak se tam nemohli dostat všichni kluci, někdo musel být ten poslední, který zasadil tu závěrečnou kulku. Doufám, že nebudou po stranách. Jdeme dál. To někdo mohl vzít. Jak se bude předmět, který leží pod člověkem? Já to přijdu. Aha, takhle. Jo. Jako náhodou se tady zjevil zrovna teď sráč, ty vole. Co má za zbraň? Má toho devastátora, co měl tam prvé? Ne, má pistoli. Nedělal si srandu, ale tak... Jsi debil. Jo, a teďka mizíme, se jak nejrychle to půjde. Uložíme si to. Když tady nebude víc. Vždycky si říkám, jestli tam byl budek, že vám, nebo jestli to spavnilo s tím, jak jsem to vzal. Bloky docela chytrý. Ale se jich tady bude víc takových. Jdeme zpátky, kudy jsme přišli. To byla nejbezpečnější cesta. Je to zatím velmi úspěšné. Na těch pár kokotů, se kterýma se musím zabývat. Vlastnoručně vás sejm, ty vole. Ty tady nebudeš jako... Ty vole. OK. Tady tím, že mám alergii na kretény, no, ono. Bych ji neměl, je to mnohem lepší, ale... Ale vypadá to, že teď už můžu zvýšit hlas, protože teď už to snad dopadne dobře. Bezporodník, bum. Já ti to přebudu takhle. Ano, to je přesně ono. To jsme potřebovali. Ani jedno, ani... Herko, ani o jednoho jsme nepřišli, Nítin si malinko pobude na tady na Marotce, ale bude v pohodě. Mám tady třikrát level up. Takže náš vojáček. Ten blbeček potřebuje ještě lepší hbitost, že? Ten vojáček. Obratnost. Míru zranění potřebuješ, musíš být silný. Ne, musíš být obratný, ne, musíš mít sílu vůle. Ano. Vychrátovi měli trošku více míru zranitelnosti a tenhle voják umí... Tenhle voják potřebuje trošku do síly vůle, taky do síly vůle, ten taky zranitelný velmi. OK, tohle se mi líbilo a tohle se mi povedlo, počkáme, až to doletíme domů a... To by asi bylo pro dnešek všechno. Asi.
Nejspíš. Uvidíme, jak se to vyvine, než doletíme domů, protože to jsou další 2 dny cesty. Spousta vzducholodí tady lítá, spousta. Tak a hnedka potom, jak přiletíme, nás bude čekat tohle nový rekrut a já s ním nevím co, já nevím co s nima, tyjo. Tyto prdělové asi budou lítat na ty menší mise. Taky granátník, ne, ty budeš kozatá uklizečka, jo. A jo, tak se nic nestane, ještě vycvičíme, ne? To mě fakt prudí. To nás bude čekat teď. Zvítězili jsme v pohodě. Nová mise, pozastavit. Co to je? To můžeme pověřit, to zvládnu. Jako jsem to říkal tady samozřejmě, ale si myslím, že pokud to nejsou kreténi vymaštěný, tak... Tak, k dispozici máme se v oblasti Paříž, jo, to už jsme jednou kdysi mývali, takže to můžeme pověřit. Že se tady ta mise povedla nějaká, která tady si byla. A povedlo se nám něco získat tady? Vím, jak jsme, jo, i v Los Angeles jsme získali. Tak už jsme doma, jo, on to naletí ani. Je stíháč, OK, sundáme ho, třeba uletí, třeba ne. Ten zvojáků dokončil výcvik, tak ho budeme cvičit dál. Bylo to univerzální vojáci. A nebylo to tam, nebylo to tam, jo, už mají všechno komplet, OK. Sestřelili jsme jednou, ale prohráli jsme. Chytě. Výborně, někdo to dal. A získali jsme tam tu bázeň. Výborně. Výborně, to se výbo, ty vodil, to jsem je docela podcenil. To tady napravili, tenhle průser tady. Získali jsme novou bázi ve Stalingradu a já udělám to, že tuhle bázi předělám na výzkumnou taky. A jeden z vojáků dokončil svůj výcvik, jo, výborně to byla ona. Ne, jo, byla to ona. OK. Už jsme doma. Ano, stíhejte stíhače. Byla mi se tady, pozastav to. Sem vyšleme někoho, to nám nevadí, to bude nějaká možná báze, ne? Třeba to skálu tam přistálo, OK, to tam kucí. A už jsme skoro doma. Už jsme nad Islandem, už jsme proletěli. Další rekrut, já tyhle vojáky nepotřebuju, mě neumírají vojáci, ty vole. Sergej, co umíš? Budeš voják, budeš univerzální voják, OK. Jenom voják. No a my se v oblasti Vladivostok. Co to není Vladivostok? Co? OK, letě tam někdo. A sladký domov, OK. Jsme doma. Děti nezraněn, takže zkusíme tuhle pepinku. Ne, jednu z těch raketometčíků, tuhle stůl. A druhýho snipera, OK, budeme mít. Víc zatím nepotřebujeme. Bych mohl dát školit nějaké vojáky, že? Ale to vůbec není potřeba asi. Si myslím. Tak, Sergej se cvičí, potřeboval by výzbroj. Kdo z nás všechno má tuhle zbroj? Margaret potřebuje tuhle zbroj, když ona ji neunese. Jo, unese, dobrý. Jabko potřebuje tuhle zbroj, OK. A čepice. Super čepice pro vás máme. Jo, všichni mají čepice. Všichni dostanete čepice. Nic, to si můžu dát mimo kameru. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám to líbilo. Myslím, že jsme dneska byli velice úspěšní až na ten průser na začátku. A děkuji vám za pozornost a mějte se.